Tak Petře, 4-1 asi velká spokojenost s výsledkem i hrou. No určitě, tak ten výsledek je parádní a 3 body jsou pro nás zlatý. Jsme hrozně rádi, takže, jak jste říkal, paráda. Čím to je, že vám to takhle jde? Tak já nevím, tak já si myslím, že celkově ta naše hra je dobrá a doufám, že to bude pokračovat co nejdýl a ty body budeme sbírat pořád. A čím to teda je? Co vám jde? Co vám jde za ty činnosti? Myslím si, že zatím nám vycházejí dvoje ty speciální týmy oslabení, přesilovka. Oslabení jsme měli úplně parádní. Bránili jsme 2x5 na 3 a pomohli jsme si 3 gólama v přesilovkách, takže si myslím, že je to hlavní důvod, proč jsme vyhráli. Petře, právě ty přesilovky jdou vám, teď jsem se ještě díval, 6 přesilovek využitých za 4 kola, to je slušný. No tak jsme hrozně rádi, tak těm přesilovkám se věnujeme a pouštějí nám trenéři videa těch soupeřů před každým zápasem a nějak se na to připravujeme a jsme rádi, že to vychází. Dá se vůbec tomu nějak bránit, když se to dobře sehraje, protože vlastně ty seš tam i v ostatní kluci, ale že ty seš zrovna ten palič z té jedné strany, z toho jednoho kruhu, vy se to rychle sehráli, je proti tomu vlastně nějaká obrana? Tak každý ten tým má tu obranu jinou a nějaká i nám sedí líp, nějaká nám sedí hůř, takže určitě nějak se na to připravit asi nějakým způsobem dá, ale furt je nás tam o jednoho hráče navíc, takže toho my se snažíme využít. A je velkou výhodou to, že tam je jako u vás spousta střelců, kteří jako dokážou dát gól? Jo, tak to si myslím, že je hlavní, že tam nemáme jednu variantu, ale můžeme to hrát de facto přes kohokoliv. Že to je huštětelný. Přesně tak, že to nehrajeme z jedné strany, ale můžeme vlastně hrát na kohokoliv. 3 zápasy, 3 výhry teda 4 zápasy, ale 3 zápasy za sebou, 3 výhry. No, tak, jak jsem říkal v té první otázce, je to paráda, my jsme za to hrozně rádi a doufám, že to bude pokračovat co nejdýl.